No. No, pojď začátek znova. A mám kily, mám 200. Dídu 200. Hovorím, pojď začátek znova. Mám kily 200. Mám kily 208, díc 200, Vince 12, Susis Ty jsi 11. hluchý? Co je? Povedz znova intro. Intro. Nie. Povedz znova to, že jsme na začátku, to je čaute, já jsem. Co to lidi, já jsem Jirkání, Tadex a já vás vítám v dnešním videu. V dnešním videu si zahrám Gold Rush. Tak, to si myslel? A zás uvidíte, jaký jsme nubovia. No, možná tak ty jenom. Ty vole, ten týpek má speedy nějaký voku. Ten týpek se mi nezdá. Ale Zdechni. má speed už. Lokamo má, oni ma hitujú zo všetkých stran, to čo je. Víš jo, hele. Ten je. Takže speed 6200. Možná ani ne. Mám Golkingo. Tak. Premium bova. No strašte ich tam. No, vidíš to. Hovorím, strašte ich tam, oni radšej prídu. Je tam Gold Rush, já se možná ani nevydám. Ty čo chceš, chlapček? No. Kámo, mohli by sme zahrať na Game Team a potom Sky Giants. No. Aha, tak mě zabili. Tak dobře víte. Já ani jednu ještě. Já s lukom. Až teďka mě zabil jednou. A mám Já- žádné jedničky. Mě s lukom zabili. Zezadu. Bohem. Dobrý. Já jsem vyhodil svůj meč v tou nové, žádné sedíčky. Nevím, o čo sa snaží. Joj. Joj. Luku, a co se ty vole trefí s tím lukem na 50? Kamo, já jim tam hodím time bomb. Už vím. Vidím, to tam idem hodiť. Čo sa tu stresuješ? Dělej, trvá ti taky. Nebo- Já nemám meč. Víš co, já dostanu tričku a nějakým způsobem vyhodím meč. Nepojďte sem, tu máte bombu. Tak je to. Derux, Slovensko. Kamo, napíš na YouTube Derux Slovensko. A nyní, jestli to nějaký budete vidět, ano, tričko a mečky. Jak youtuber mám 0 odoberateľov, aby som robil reklamu, no. Čo nie? Ktorý debil? A tak se jmenuje tvůj kanál. Jako? Slovensko něco. Nie, ty vieš, je to Durex. Jo a... Kamo, to nemíš už ti. Počkej, mě volá táta. Takže menší fail. Kamošovi volá otec. To sa mi nestáva pri videách veľmi často. Ale dobre. Dobrý, voláme táta, promiňte. Kamo, choď bližšie toho mikrofónu, bo ťa zase nepočujem. Už mě No. počúvaš? No, Jen? áno, Dobře. áno, áno. Dobre, Volá, ano. volá si s tatkom. A čo chce, pusinku na dobrú noc? To si tak já to nevadí, to je Čo? každý 10 hodin. Já dám jeden. To tím budu dát na pázu. Ty, cigáni, poďte sem. Akože zo však spíte kedy? Ten, tady k sobě jedna Choď bližšie toho mikrofónu, bo ťa nepočuť. no to víte, no, tady k sobě jedna Kamo, ty si hluchý? Já tě slyším. Ale choď bližšie toho mikrofónu, lebo ja ťa neslyším. Tak si to zesene všechno. Ale to mám na maximum. No tak budujete takhle, ne, jak debil. Čo? Bylo to lepší. Áno. Protože něčem po celém baráku, vole. Si tak hlasno nemusíš. Mami! Čo ti je? Ne! Něčem tu na kámo, že on je hluchý. Neboj! Ne, to
Lol. To sa mi ešte počas videa nestalo ani raz. Cože? To sa mi ešte ani raz v živote nestalo. Akože chalán sa ma snaží zvukovať. Jo! Pak se vykoupa, koupí mi k tomu cesko. Čo? Nic, co se na mámu, ona tak si říká maní, že ale psa. No dobré, ale to nemusí zjapať. Dobre, si na YouTube. Ale já teď točím! Netočíš. Nech mě! To stěhuju! Veľké reči. Malé činy. Kvůli tobě mě usíli zvukem! Ten Minecraft, mámy. To není tvoje mýkárna, tam kde pracuješ. To si nevyrábí jogurty. Vyrábí smutky rody. Konečne nejaká sranda. Nejako pred týkom. Konečne volá čo. Akože tie dve videá hneď natáčam vedľa hneď po sebe. Takže na pohodu. Dám pusu. Dám pusu. Jaj, kamo. Mami, kdy mi koupíš to VIP? A dostal jsem ban permanentní na GTAčko, tak mi kup to střední GTAčko znovu. Tam má fakt jsem si koupit nový GTAčko. Rozmazané decko. No jak mi zapanovalo, já to nemůžu. Ale kde? Na GTA 5? Jo, permanentní ban, který mi dá pryč. To je jedno, ty si Já tak... chci jenom překourat 1000. To je jedno, lebo ty si to mal aj tak seknuté, takže ticho buď. A nebo já teďka zabím modrý. Jo, jsem červený. Počkej. Ne, není to žádná Natáčej. krev, neboj. To si zaspila, mami. No já teďka se soustředím a hraju zvukem. Ne, teda si... Sorry, ale ide vlak. Jo, já vím, jsem jak vidí zvukem, ale to nevadí, mami. Já to zkusím. Hej. Sorry, ale prišla sa moja mama, otvorila mi okno a práve išiel vlak. Takže sorry. Jo. Kamo, už mi je zima! Teraz otvorila to okno, už mi je zima. Je moje taky zima. Nemusíš zjapať na svoju mamu, viem, že pírla. Ty si nějakou zelenou, viď? Čo, drogu? Jo, můžeš si pak zahrát s námi. Čo tvoja mama fet... Na notebooku. Čo je tvoja mama fetuje? Ne. Čo si fajčila také zelené? Tráva. Kamo, fajči si Jo, už pak se spolu vykopem. To čo? Kamo, vieš, že si na YouTube? A může spát u mě ta kámoška. Nie. Nie, lebo večer tam budete... Nie, lebo večer tam budete robiť zlé veci. Kamo, keď máš kúpený kondom, tam môže u teba spať. Cože? Keď máš kúpený kondom, tam môže u teba spať. A když to je jenom 20 nebo 50 v Kauflandu. Jak to vie? Kočičí záchody. Jaj. No, a tam už bude voľačo. Chlapci a devčatá. Dneska tu máme rozhovor medzi synom a mamou. Teď mi stejně nedal odběr. A
Mami! iPhonea. To nie tak treba. To nie tak treba. Mami, daj mi odber! Už tam za chvíľku budem mať hore prvé video. Tak tam budeš moc pozdravit. Mami, kúp mi konzolu! Cink, cink. Najsi mi konzolu. Počkajte, nie som tu. Mami! Kúp mi Xbox! Ten už mám. Mami! Kúpila si mi ten Xbox a vyhrali sme. Jo, jsem třetí v koje. Mami! Kvůli tobě jsem třetí. O 2 kilo já musím být druhý. A ja som 5, mám 10 kilov. Ale nepátej, to je trapas takovej, toho nepej. Kámo, ešte dáme ešte jedno video. Takže pro tohle video by to bylo všechno. Ne! A my Čo robíš? Veď to je krátky video ako moja piča. budeme hrát na tady tom, pojď čo. Taky já jdu lobby. Já jsem bez toho. Akože mňa to furt zabíja? Na čem to jste? Chápeš? Daj. Nofa 95 by konzola. Som bol kliknutý. Ja som bol takže pre toto video by to bolo všetko. Lebo pred vami luky nebudem dávať. Ty hackuješ. Ani húzorný nemám zapnutý. Pozerajte, ukážem vám štart. Minecraft. Tu by bolo húzorný. Víš, že ti to zaznamenává jenom Minecraft. Čo? Praps ti zaznamenává jenom obrazu Minecraft. No, a keď vidíš na Minecraft, to na začiatku by si tam mal vypísané, že húzoli. A nevyzeralo by to takto, takže... Chlapček, čo je, nemám čity. Dobre, takže pre toto video by to bolo všetko. Kľúči sa s nami Exploited, ale nie. Takže... Pozdrav. Kámo, pozdrav. Čus! Čau.